Takže dneska jsem si tady připravil balíček s tím bumerang. No, paráda. Nějaký papírový bumerang. Jsem čekal nějaký plastový, to je papír, jenom papír, obyčejný papír. Pak další věc je já vím, co to je. To je netopír, který, když se takhle zatočí, tak má lítat. Co to je? Ano, takhle jsem to chtěl přesně. Minecraftový okna. Pak další věc. Nevím, jestli to bude úplně fungovat, no. A to všechno testujeme v dalším videu. Ale aspoň, že to je plastový. Není to papírový jak bumerang. Já jsem to fakt objednal, jo. Tady to jsem viděl hodněkrát na TikToku. A tady to reálně to je dobrý. Takhle. Já jsem úplně jako zapomněl, co jsem objednal, já jsem se celou dobu na to nekoukal. To mě fakt překvapilo. A ještě jak dlouho to vydrží, no. No tak tady tomu jinak dávám 8 z 10. To je docela i dlouhý, jako. To se bude hodit. Další věc, co jsem si tady připravil, jsou tady ty liány, nebo to říká. Jo, balík v balíku. Co to je? Jako, vážně. Co to je? Ach jo, co to je? Já vám ukážu, jak to vypadalo na fotce. Jak to vypadá teď. Ale třeba překvapí. Třeba ono, jakých tady máme víc. Tak třeba když se spojí k sobě. Takhle to vypadá dobře, no ale jako i když smrdí to hrozně. Jo, to smrdí. No, tady tomu, teď jako, když to bude všechno hezky vedle sebe, tak mohlo by to být docela dobrý, jako takže takových. Dávám tomu takových 2,5 z 10, no. Ale ještě to budu hodnotit, až to vyzkouším všechno. Protože teď to je jako takový vzhledový, jenom. Jo, tady to jsem taky viděl. Všude mi to naskakovalo. A to má být. Teda jestli je ono. Má se s tím umývat telefon, když je zapatlený. Do tady ty kapsle se dá voda. Dá se to sem. Takhle si to trošku pokapeš. A potom tady takový hadřík. Hadřík teda, možná i tričkem by to bylo lepší, no. Tady to, takový levný plast, no ale tak, co jsem měl čekat, no. Takže takových
taky 4 body z 10, no. Ale až to vyzkouším, tak vám řeknu pravdu, no. Takže další věc, tady máme. Jo, tady to je dobrý. Aspoň to tak vypadá. Doufám, že to bude fungovat. To si chci dát na moje kolo. Takovýhle. A to není ani z plastu. To je fakt nějaký hliník nebo něco. Takhle. A tak to je dobrý, ne? Tady to, jestli bude fungovat, za to budu fakt rád. Zatím vzhledově a kvalitě, jakou to má kvalitu, tak to vypadá fakt jako dobře, takže takových 7 bodů z 10. To mě fakt překvapilo tady, to jsem čekal, že to bude nějaký plastový nebo něco. Pak další věc. 2 kytky. Paráda, super. Vypadá to fakt hezky. A tak jako když se to nějak narovná, může to být jako dobré. Tady ta vypadá. Takže tady tomu dám takových 5 bodů z 10. To vůbec nevypadá jako nějak špatně, ono jen, že to bylo zabalené společně, tak asi tam nějak museli dát, tak to bylo taky pomlufaný. Potom tady mám stativ do ruky. Který stál asi takový 60 korun. Takže kdybych věděl, jak se to používá. Jo, kdyby to nějak fungovalo. Jo, to je takhle stativ, no. A potom máme ještě nevím asi, jako budu chodit takhle, abych natáčel. Nějak mě to úplně nevychází, no. Nebo počkej, tady to má ještě jednu díru, takže to bude takhle. Tady to budu jako využívat, tady to vypadá dobře. Jen ten plast je takový levnější, ale tak co čekat. Tady tomu dávám takových 6 bodů z 10. Docela dobrá věc. Další balík. Otvírám na pivo. Nebo prostě na relax, na něco takového. Prostě to je. Prostě co má takovýhle to víčko, no. Poslední balík tohohle videa. Nožíkem. Jsem to rozsek. No nic. To nevadí. A je to akustická pěna, která jako do ruky je úplně pohodlná, úplně příjemný. Takhle zkoukejte. Oh. Není to tam naflákaný jak v tamhle tom okýnku. Jo. To je 10 kusů, jo. Není to víc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kusů dokonce. To je taky prohledný, no. Takže tady to je všechno z tady toho videa a